V 17 letech jsem se dostal na takový příjem, který mi umožnil odejít ze střední školy a přestěhovat se na Bali. A kdybych ti teďka mohl říct jednu věc, kterou si vážně zapiješ do hlavy, která tě bude neskutečně limitovat, pokud ji nepochopíš, je to, že budeš mít strašně moc lidí, kteří ti budou říkat, že to, co děláš, je k ničemu. Myslíš si, že když jsem odcházel ze školy a šel jsem si za svým snem, že mi všichni okolo mě neříkali, že je to na nic nápad? Moje přítelkyně ze začátku, i přesto, že mě měla ráda, mi říkala, že to je blbost. Moji rodiče byli neskutečně zklamaní z toho, moji prarodiče, moji kamarádi a vážně 99% lidí okolo mě říkali, že to je blbost. Ale už teďka vím zhruba po 2,5 měsících, co jsem odešel ze střední školy, že to bylo neskutečně skvělé rozhodnutí. Jsem na Bali, neskutečně pěkné vile, mám mnohem větší příjem než právník, doktor a všechny tyhle povolání a ještě předtím, než začneš říkat, že tyhle povolání jsou potřeba. Ano, jsou potřeba, ale je to vážně věc, kterou chceš dělat? Já jsem se rozhodl si jít vytvořit svůj vlastní život a myslím si, že pokud ty máš teďka velké sny a vážně chceš něco v životě dosáhnout, měl by si to udělat taky.